Čus, já jsem zpátky s novým videem a jsme zpátky v Bike Parku na Kopřivný a myslím si, že v rámci téhle stavby toho našeho nového jump trailu jsme tady naposledy, protože v minulém videu jsme skončili vlastně před tou poslední klopenkou, která vede do závěrečné rovinky, takže si myslím, že v tomhle videu bychom měli dokončit tenhle ten trail a na závěr se taky na něj podívat v celé jeho kráse a v celé jeho dílce samozřejmě. Takže jo, bude toho spoustu, jdem do toho. V dnešním videu bych kromě jiného vám taky chtěl už konečně představit název naší liney, takže to bude v průběhu tohohle z toho videa. A co se týče toho našeho pracovního postupu, tak jako první se pustíme tady do té závěreční klopenky, kterou si doladíme a dáme ji do finiše. No a potom v minulém videu jsem říkal, že tady na tom předposledním malým skoku bychom chtěli udělat nějakou možnost nosebongu nebo něčeho takového, takže máme pár nějakých variant. Budeme to muset poladit, protože nechtěl bych, aby to zase bylo moc technický a třeba to vyřadilo zbytečně moc lidí z té liney, takže to je něco, co určitě budeme muset otestovat, protože zvlášť tady je to fakt hodně nahusto mezi těma stromama a nechtěli jsme to dělat moc široký, takže to jsou první věci, do kterých se pustíme, jdem do toho. Co se týče toho nosebongu, tak zvažovali jsme vlastně, z čeho bychom to vůbec měli udělat, jestli to bude nějaký kámen, nebo jestli by to měl být nějaký velký kmen, nebo něco takového. Nakonec jsme se rozhodli, že zkusíme to udělat z palet, což teďka samozřejmě není úplně okulahodící, ale myslím si, že potom, když to obijeme fošnama, obložíme kamenama, že to bude vypadat fakt i hezky. A samozřejmě má to tu výhodu, že je to docela jednoduše přemístitelný, nemusíme to nějakým způsobem moc zakopávat do země. A můžeme si to posunout, kam potřebujeme a hlavně vychytat i tu vejšku. Takže v tomhle tom to pro nás bude docela jednoduchý a myslím si, že pokud to tam potom zůstane, že budeme schopni to udělat fakt i docela hezký. Tak to jdem vyzkoušet. Plán je ten, že bych to chtěl na poprvý vlastně celý přeskočit. Protože to je hlavní plán, aby se to dalo v klidu přeskočit a potom, když tak zkusíme nějaký ten nosebong nebo manuálek nebo něco takového přesto. OK, jedu. Přeskok byl v pohodě, tak teďka zkusím manuál. Uvidíme, jak to, a když zafunguje to, tak pak ten nosebong. Ale tak zafungovalo to docela dobře. Nakonec jsme se rozhodli, že to ještě o jednu paletu stáhneme dolů, aby to nebylo tak děsivý. Potom vlastně ty boky těch palet všechny obijeme takovýhlema fošnama, takže si myslím, že to bude docela hezky vypadat. No a navíc vlastně ten náběh na to, jak zepředu, tak zezadu, ještě doplníme nějak kamenama, takže si myslím, že to bude docela hezky vypadat nakonec. Dneska už konečně se pustíme do stavby úplně poslední překážky na našem trailu. Včera jsme tady byli schopni připravit celou tu dlouhou klopenku s výjezdovou boulí a zatím tuhle tu velkou platformu, takže z toho možná už jste byli schopni usoudit, co vlastně budeme stavět, a jako závěrečná překážka našeho trailu bude velký boner log, to znamená lávka, která je nakloněná do kopce s dropem, což si myslím, že bude zajímavý závěr toho trailu a bude to zase něco trochu jiného, což byl vlastně záměr
to, že jsme chtěli mít víc rozmanitých věcí na tom trailu, takže na závěr velký boner log a pojďme se pustit do jeho stavby. Jo, hele, ten boner máme teďka nahrubo připravený, dokonce i ten dopad je tak nějak, tam určitě potom budeme muset ještě přidat do šířky, ale chtěl bych to teďka vyzkoušet, aby jsme věděli, jestli to máme někam posouvat, zvýšit, dát dál nebo něco takového, takže teďka test závěreční překážky, takže to je docela velký moment. Tak jo, vítejte na Dirtzile. Jo, takhle se bude jmenovat tahle lajna a Dirtzile proto, že samozřejmě je to lajna inspirovaná dirtovejma skokama a samozřejmě už tady cení svoje zuby na všechny, který tady okolo toho jezdili, koukali na to, takže proto tenhle se název a já doufám, že vás to bude bavit. Budeme k tomu mít připravený i suprový logo, který potom samozřejmě tuhle tu lajnu tady bude zdobit, ale na to si budete muset počkat. Stejně jako na to, že jsem doufal, že na závěr samozřejmě téhle série pojezdím celou tu lajnu v kuse. Bohužel teďka poslední dva dny tady pršelo jako blázen, takže by to bylo trošku na sílu a zbytečně bych tam nechával nějaký stopy, takže tohle to si budu muset nechat na později, ale můžu vám slíbit, že už teďka v průběhu srpna budu mít připravený video edit z téhle lajny, který vyjde předtím, než bude otvíračka a ta, jak jsem už několikrát říkal, je plánovaná na 2. září, to znamená poslední prázdninový víkend a já budu doufat, že se se spoustou z vás tady uvidím. Na začátku téhle stavby jsem jenom doufal, že to dopadne takhle dobře a celá ta lajna se fakt povedla, i přesto, že teďka to nemůžu vyzkoušet od zhora dolů, tak vím, že to bude fungovat, protože jsme to testovali prostě postupně, takže o to víc se budu těšit, že se sem potom vrátím a že to pojezdíme. Takhle velký projekt a takovouhle lajnu bych samozřejmě nezvládnul postavit sám, to jste mohli vidět v těch videích. Takže bych chtěl poděkovat všem, kteří se na tom podíleli, samozřejmě Aleš Hanzel, Kuba Staněk, potom oba Pepové na bagru, především Pepa Kuběna, potom Kolda, Kellows a Snipeak a v neposlední řadě taky Šimon Charvát, který dělal většinu z těch videí, které jste odsaď mohli vidět a myslím, že to opravdu bylo znát. Takže díky moc všem. Lepší partu jsem si opravdu nemohl přát a myslím, že ten výsledek opravdu stojí za to. Teď by bylo fajn se jít podívat vlastně na tu celou lajnu, na celou Dirtzilu ještě jednou a ukázat vám vlastně, jak některé ty místa vypadaly předtím a jak vypadají teď, protože někde ty změny jsou opravdu velký a já mám fakt strašnou radost z toho, jak to vypadá a hrozně se těším na to, že tuhle lajnu už brzo budu moct sdílet i s váma, se všema, který si na tohle troufnete a já budu jenom doufat, že vás to bude bavit a že se vám to bude líbit.
Tak vidíte, že ještě na těch posledních dvou překážkách máme nějakou práci, ale já dneska musím jít pryč a tohle to už by asi na celý video nevydalo, takže si budete muset počkat na ten zmiňovaný edit. Ještě jednou díky moc všem, kteří se na tom podíleli, díky i vám, doufám, že vás tahle série bavila, díky moc Bike Parku Kopřivná, který celý tohle umožnili samozřejmě, a já se budu těšit ještě jednou s váma na viděnou na otvíračce 2. září. Tak jo, to už je úplně všechno, mějte se pěkně, čus a vidíme se na Dirtzile.